Tak já vám přeju všem pěkný den a zdravím vás u nového videa a tentokrát to bude nákupní video, ale o nákupu potravin a o mojí první objednávce na rohlíku. My jsme tam nakupovali, někdy je to možná 2-3 roky, ještě za covidu. A tenkrát k nám dovážela jenom jedna společnost a teď si nejsem jistá, jestli Košík nebo Rohlík. A jako byli jsme s tím celkem spokojení, ale prostě ty časy doručení a tak, nebylo to úplně ono. Takže manžel si potom oblíbil nakupování v Globusu, ten jejich systém Scan & Go, že nemusíte chodit vůbec k pokladně a ten nákup vyndavat. Takže vůbec nějaký online nakupování, to šlo mimo mě. No, ale teď se stalo, že teda manžel onemocnil. Já jsem to říkala někdy v minulém videu, že má rýmečku, ale trošku se to teda jako rozjelo a vůbec se mu na nákup nechtělo a mě upřímně teda taky ne. Takže jsem si říkala, že je čas asi zkusit nějakého online dopravce a že zkusíme něco teda objednat. Takže jsem se na to podívala a zjistila jsem, že už k nám jezdí jak Košík, tak Rohlík. A že ty časy doručení už jsou úplně super, protože manžel nejdřív říkal, to ti nepřijde do druhého dne a tak. A já jsem zjistila, že vlastně by mi to přišlo ten nákup třeba za 2 hodinky, jo? Že už to prostě za ty 2-3 roky to udělalo hrozný pokrok. No, nevěděla jsem, jestli si mám vybrat Rohlík nebo Košík. Takže jsem si prostě namátkou vybrala Rohlík. Takže včera jsem objednávala, strávila jsem u toho asi 2 hodiny, takže moc času jsem neušetřila. Ale bylo to fakt tím, že jsem si procházela všechny sekce, všechno jsem tam zkoumala, jaká tam je nabídka, jaký jsou tam ceny, co tam je vlastně za značky a tak, takže mi to docela dlouho trvalo. Ale věřím, že když budu objednávat třeba někdy příště, tak už to bude za chvilku, poněvadž ten váš nákup se tam ukládá do nákupního seznamu, nebo si to tam můžete uložit do nákupního seznamu. A vzhledem k tomu, že snad jako 3/4 věcí kupujeme pořád dokola, takže to bude pak úplně v pohodě a bude to za chviličku. No a i ty časy objednání byly skvělý. Já to objednávala třeba někdy, já nevím, v 5 odpoledne a v 7 už jsem mohla mít nákup doma, mám takový pocit, jo, abych si zase nevymýšlela, ale fakt to bylo prostě, že mě to překvapilo, že to třeba bylo za 2-3 hodinky u nás doma, přitom my nebydlíme přímo ve městě, ale na vesnici, takže jsem byla fakt z toho jako příjemně překvapená a já jsem to chtěla teda s doručením do druhý den a mohla jsem si vybrat fakt časy jako po hodině, bylo tam volno, prostě úplně. Jsem z toho byla hrozně jako příjemně překvapená. Asi jsem teda objevila Ameriku, ale třeba se ještě někdo najde, kdo neobjednává, tak ho to bude zajímat. No, jinak jsem se snažila objednávat spíš takové levnější věci. Tam si můžete vlastně i dát řazení od nejlevnějšího po nejdražší, nebo jenom nějakou, nebo si můžete to tak jako vyselektovat. Fakt jenom, kde je nějaká záruka nejnižší ceny, tam je různá taková jako fajfčička. No fakt si s tím jde docela dobře pohrát. Některé značky tam byly takový úplně běžný, co třeba kupujeme, některé jsem třeba neznala, tak ale jako zkusila jsem objednat prostě to samé, co běžně kupujeme na týdenní nákup, akorát teda některé značky budou jiný. Taky jsem hodně objednávala maso, takže jsem zvědavá třeba, jaký bude mletý maso, protože jsme zvyklí vlastně na řeznictví v Globusu, na maso z Globusu, který je fakt jako dobrý. Takže jsem na to zvědavá, co to bude, jaký to bude. A no, nákup jsem platila skoro 3 000 korun, necelý 3 000, takže to jakoby taky tak odpovídá. Takže teď čekám každou chvilku, až mi zazvoní pán z Rohlíku a ukážu vám ten nákup. No. A teď, co já ale dělám před každým týdenním nákupem, za prvý teda, než udělám nákup, tak projdu spíš ledničku, potravinou, skříň, všechno možný,
abych věděla, co mi dochází. No a pak, než dám nákup nové do lednice, tak si trošku umyju lednici, trochu to tam porovnám, zkontroluju, co je třeba už na vyhození, nebo co je prošlý, nebo tak, udělám prostě takovou revizi lednice a umyju si organizéry, který to potřebujou. Lílinka zase trošku chrápe, kdybyste něco slyšeli. Ona zase měla jako náročný ráno, protože k nám přišel na návštěvu kocour. To nemůžu říct ani nahlas, jinak by vypálila ho hledat. Takže ho zase samozřejmě jí zase hned utek, že jo, to je úplně, úplně jasný, ale pronásledovala ho hodně dlouho na té zahradě, přitom ten už byl dávno doma. Ale protože pršelo, tak je všechno venku mokrý, takže byla úplně mokrá, takže jsem ještě musela sušit. No a teď se z toho tak vyčerpala, že spí, jo, takže chrápání je líla. No a co ta lednice? Za prvý je opatlaná, to je zrovna svítí. Jsou tady nějaký, to je úplně normální. No, já tady mám stoličku, abych viděla až nahoru, protože ta lednice je vysoká, ona se nezdá. A ten úložný prostor, já už jsem to zmiňovala několikrát, je tady takovej jako neobvyklej oproti třeba jiným lednicím. Jsou tady dva skvělý šuplíky, ale o to míně tady zase těch polic, takže to tady mám všechno tak zorganizovaný úplně jako přesně, aby se mi tam vešly věci, co kupuju. Vy jste mi třeba někdo psali, já mám tyhle vajíčka asi na, já nevím, myslím, že to je na 24 vajec, že to třeba máte udělaný jinak, aby se vám tam vešlo všechno, ale taky jsem si mohla koupit třeba na 30 nebo na víc, ale už by se mi sem nevešla kilovka jogurtu, kterou pravidelně kupujem. Prostě já to tady mám fakt jako do podrobností vymyšlený, aby se mi sem všechno vešlo, protože je ten prostor je tady omezený. No. Jako ty dva šuplíky jsou skvělý, ale tohle je takový menší mínus. No, takže já tady hned vidím ty, já si omeju ty organizéry, tady si vlastně dávám jogurty, tady dávám tvarohy a takový různý jako pomazánky, nebo to, co se maže na chleba. Tady mám uzeniny, sýry, to je docela dobrý. To jsem měla minulé, takže to je docela jako dobrý, takže tady nic dělat nebudu. Ale tady dohle ta zelenina, to je docela bída. Tady hlavně ta zeleninka je nějaká unavená, ale já chci dělat polívku mužovi. Mám objednaný i právě maso na polívku, takže tady ty starý to tam jako všecko dám. A tady by to chtělo umej, tam jsou samý drobky. A tady to celý, takže tohle si umeju. No, jinak použiju zase, teďko mám ten oblíbený Frosch se sodou. Jako je super, jsem s ním fakt jako spokojená na takovou tu každodenní, na takovej ten každodenní úklid. Jakože nemám pocit, že to je zase tak velká chemie, přece jenom v té kuchyni, lednice, tady ty povrchy, když se z toho jí. Ale jako docela to ubejvá a není úplně levný, takže nevím, jestli si ho koupím znova. Možná, jestli vychytám nějakou akci, třeba oproti tomu octovému čističi na koupelny, kde mám taky jako pocit, že to není chemie, tak ten je jako podstatně levnější v DM-ku než tenhle Frosch. No, fialový hadřík, skvělý na lednici, na opatlanou a i na otírání různých poliček. No, a k tomu mi ladí ta nová utěrka Zimy textilu, ale co se mi podařilo, jo. Jsem to dala do sušičky a utěrka je poloviční. Já jsem si schválně hledala to starý video, nebo to jedno z posledních videí, kde jsem ukazovala ten nákup Zimy textilu, protože tady vlastně už pak ta cedulka není. Jo, já jsem se jestli tady třeba, ale to je jenom jako Zimy textil, prostě nějaká. A bylo tam perte na 40, to jsem dodržela, na 40 jsem to prala, ale potom jsem to dala do sušičky k ručníkům,
což mám vlastně teď na té nové sušičce, mám speciální program ručníky a fakt jsem to neskoumala, jestli to je na vysokou teplotu, ale asi jo. Já jsem to k tomu přihodila a trošku se mi ta utěrka srazila. Takže byl to, rozměr asi 40-60 a je to 30-50. No, vypadá tak jako trošku svrkle. Jako upřímně, kdyby tam měli na výběr menší utěrky, menší rozměry, tak já bych si klidně vzala ten menší rozměr. Mně tenhle ten velký úplně tak nevyhovuje, ale teď většinou dělá jenom ty velký rozměry. Takže jakoby, že se srazila, to mi tak jako zas tak nějak nevadí, ale samozřejmě by to někomu vadit mohlo, takže pokud to budete dávat do sušičky, tak na nějakou nízkou teplotu. Ty ručníky jsou asi nastavený na vysokou teplotu, na sušení, protože přece jenom jsou to, je to asi braný, jakože to je silný materiál. No. Takže to jsem tak jako úplně nevychytala, tak ale třeba se můžete teď z mojí chyby poučit. Takže tady jsem si to vyndala a utřu. A tady ten šuplík, ten je nejhorší, tam je ta zelenina, tam jsou sami nějaký drobky, takže tam to utřu taky. Ta lednice se dneska napípá. Takže si teď vyndám ty potraviny, tady koukám, že ty organizéry jako jsou celkem čistý, že jsem to měla fakt asi minule a nestihla se to upatlat. Tady mám tu vyžranou skvrnu od citronu, takže bacha, citron tam nedávejte, hlavně ne teda rozkrojeným dolů. Tady ta unavená zeleninka, to si vyndám a tady by to chtělo asi trochu umejt, tady to už vypadá hůř. Obráceně to bylo. Ten vošklivý tam dává ty pomazánky a tvarohy. Už to mám tak naučený, už to prostě nemůžu dát do jiného. Tak. Teď ještě utřu tu poličku. Vypadá taky dobře, když se to prostě ta údržba dělá každý týden třeba před tím velkým nákupem nebo prostě pravidelně a stane se z toho zvyk, tak ta lednička pak nemá šanci se fakt jako zapatlat úplně. Takže jeden. Tak, jogurty jsem snad ani jako malý nekupovala. Kupuju většinou ty kilovky a sobě nějaký takový, já nevím, 40 gramový nebo půlkilový balení. Tady se na ty drobky asi vemu vysavač.
Takže teď mi pípla akorát SMSka od pana Michala z Rohlíku. Pěkný den, během pár okamžiků dorazím s vaším nákupem, závorce, 10 tašek. Při předání mi můžete vrátit tašky, případně láhle. No tak to nevím, jestli stihnu vrátit tašky, to musím ještě promyslet. Takže za chvilku jsou tady, mám to akorát. Tak pan akorát odjíždí a tady je jeden hrozně nervózní pejsek za dveřma. Asi si myslel, že už pan Michal pro mě přijel a že ji opustíme. Už je pryč, Lily. Už je pryč. Počkej, počkej. Teď bude hledat pana Michala, to bude horší jak ten kocour. No a už si tady rozštěkala všechny pejsky od sousedů. Lili, dobrý, jdeme. Potřebuji pomocníka, co? Pomůžeš? No, všechno v pořádku, Lilinko, jo? Je všechno v pořádku, jo? Zkontroluj to. No, prosím tě, nevlez do toho. Dobrý, jdeme. Tak nákup už mám doma, hned vám ho ukážu. Lila se málem zbláznila. No, klasika, prostě to už znáte. Ale ještě jsem zapomněla zmínit jednu výhodu, co mi na tomhle online nákupu na Rohlíku přišlo fakt jako super. Že já jsem to tady teda objednávala včera fakt na 2 hodiny, jak jsem všechno zkoumala. A co se mi strašně líbilo, že jsem si procházela jednotlivý sekce, tam jsem si všecko prošla, takže jsem si říkala, nemůže se mi stát, že na něco zapomenu, jako se mi to pravidelně stává, když chodí manžel nakupovat, takže já stejně vždycky zapomenu něco napsat na lísteček, i když si všecko píšu 100krát, to už jsem vám taky říkala. Takže jsem si říkala, jo, super, všechno si projdu, hlavě jsem si hned přemítala, to chybí, to by mohlo dojít, to objednám, říkám, no nemohla jsem na nic zapomenout. Odešlu nákup a já jsem to třeba odeslala někdy večer a měli mi to přivízt druhý den ráno. A samozřejmě asi za hodinu už jsem si říkala, ježiš, teď já jsem zapomněla na tohle. Klasika. A tady je ta výhoda, že vy můžete si vlastně ještě ten nákup doobjednat, ještě do půlnoci bylo možné si vlastně jakoby do košíčku přihodit další věci a spojit to s tou původní objednávkou, takže by se neplatilo u žádný poštovný, protože tady to myslím mají, že minimální cena nákupu je nějak 749 korun, abych si nevymýšlela, a poštovní zdarma je myslím od 1500 korun, což když děláte týdenní nákup, tak to rozhodně jako není problém dosáhnout na tuhle cenu. Takže co jsem si doobjednávala, asi tři věci asi za 80 korun, tak se mi to ještě vlastně připočítalo k té původní objednávce a nic už jsem neplatila. Teď jsem koukala, že to mám v jedné tašce speciální, jako ten, že to mám všechno v jedné tašce, takže jenom jsem koukla, říkám super, nezapomněli na to. Jinak jsem se pána ptala, co to je to vrácení těch tašek, a já mám ty jednorázové papírové tašky, takže pán řekl, že mu je sice můžu vrátit, ale že oni to stejně jakoby dají do tříděného odpadu, že se to vyhodí, že jsou jednorázový, takže to si vyhodím sama, takže to nebudu řešit. Jinak je to teda 10 tašek, ale ono to je jako, tady jsou třeba jenom 2 věci, jo. Takže já to jdu rychle vybalit. První udělám asi to maso. Ukážu vám to maso. A do mrazáku tam, myslím, jinak nic nemám. Tak, tady mám vlastně maso a uzeniny a šunky a to bylo všechno v jedné tašce, takže to je úplně super, že to je takhle rozdělený, že si to nemusím rozdělovat sama.
Takže já jsem tady vzala nějaký dvě šunky. Měly tam teda i normálně jako krájený čerstvý, ale vzala jsem si balený 92% masa a tohle 95% masa, tuhle někdy i kupujem. Tuhle značku znám, tu myslím v Globusu mají. Tohle vůbec neznám. Ale všechno to bylo takový jako s nejnižší cenou, nebo jedna z nejnižších cen. Tak, tady uzená kýta, to je teda takhle dva kousky, to jsem si nějak nevšimla, ale to vůbec nevadí. Z toho já dělám třeba risotto nebo nějaký zapékaný brambory, to mají kluci rádi. Tady jsem vzala hovězí směs na polévku. Pak tady mám nějaký mletý maso, na to jsem teda zvědavá. A vepřový, no tak tady jsem zase, jak já říkám v uvozovkách, když něco nepochopím, zajoudila. Takže jako vepřový hamburger, no tak to jsem si přečetla jako hamburger, ale myslela jsem si, že to je jako maso na hamburger, ale ne, že už jako přímo z toho budou udělaný ty hamburgery, jo. Ale taky to bylo jako v té sekci z nejlevnějších, jo. Takže zase mi to jako ušetří práci, takže to je docela dobrý. Akorát, že jsou akorát 4, no, takže to nám asi stačit teda nebude. To budu se asi teda nějak ještě vymyslet. Tak jsem vzala dva, tak budeme mít hold dva. Já jsem si chtěla jedno dát do mrazáku, tak zaimprovizuju. A tady mám vepřovou kýtu, to zase, tady teda jsme chtěli mít jeden den burgery. A tady bude teda vepřová kýta a to já dělám takový plátečky. Jestli jste koukali na video, jak jsem dělala to kuřecí maso s tatarkou z jednoho jako pekáče, tak tady z té kýty si já dělám vlastně takový jakoby tenký řízečky. To byla Líla, jsem se lekla. Zase štěká. Tenký řízečky, dám to na cibuli do pekáče a udělám si takovou jako zálivku rajčatovou nebo trošku z kečupu, z nějakého zdravějšího. Koupila jsem si nějaký lepší kečup, tak vám ukážu. A pak na to taky frknu brambory a všechno se to zapeče dohromady. Takže to je taky taková rychlovka. No a to hovězí je teda už také normálně jenom mletý, tam už nebyl asi hamburger. Tak, já si to dám všechno teďko rychle do lednice, to maso. A ukážu vám další. Tak, masíčko mám v ledničce. Vešlo se to tam teda tip-top. A pak se rozhodnu, co s tím teda budu dělat, jestli něco dám do mrazáku. A jdu na další tašku. Možná vám to ukážu takhle po těch taškách. To bude možná lepší. Tady mám nějaký jogurty, takže jogurty sýry. Takže tady jsou jogurty, smetany, tvarohy, žervé, prostě mléční produkty. Jo, tady jsem to. No, budete hledat toho kocoura. Lili, dej pokoj. Tady jsem zapomněla ukladit ty šunky. Takže tady mám sýr, vzala jsem teda ten 30% už sušině, ten bereme vždycky. A tuhle tu značku, já nevím, jak se to čte, Mil, tak tu vůbec neznám. Tu v Globusu nemají a nevím, jestli bude dobrá, ale bylo to celkem levný nebo levný za slušnou cenu. Pak jsem tady i od té značky vzala čedary, který vůbec teda nekupujeme. Ani nevím, jestli takhle v Globusu mají krájený, nebo jsme je prostě jenom někdy nekupovali. To je teda už 51% tuku v sušině, ale to je jedno, na ten jsem byla hrozně zvědavá, na ten jsem dostala strašnou chuť, jak jsem je tam viděla. Tady mám ještě ty sýry. Tohle je co? Jo, a jdám výkroj, takže to je, se nepodívám. Jasně, to je plátek v celku. Oni to mají takhle ještě
zabalený v papírovém sáčku. Zorba smetanový jogurt. Tak, ten kupujeme normálně, to je ten znám. Tady ten Milko Tvaroh taky normálně kupujeme. Ty mám dva, tady žervé, to jsem zkusila. Laktos. Pak tady zase ta značka Mil, nebo jak se to čte, to je, myslím, smetana zakysaná, 16%. A pak tady mám normální smetanu na vaření, 12% mlékárna Kunín, tak to normálně taky kupujem. A 31% smetana, já jsem teď kupovala, že jsem dělala synovi dort k narozeninám, kupovala jsem v Lidlu. Měli smetanu jenom v krabičce, byla to teda ta 33%, ale asi za 37 korun. Hrozný. A já jsem si vzala Holandii a zkusila jsem si vzít bez laktózy, protože stála skoro stejně jak ten normální jogurt, takže uvidím, jestli mi potom bude líp, protože i mlíko kupujeme bez laktózy, v posledních letech s manželem nějak jako hůř snášíme mlíka, smetany a tak, takže to je jenom na vyzkoušení. Tady mám zase tatarku, jsem zkusila od Vitany, nakupujeme Hellmann's. A myslela jsem si, že teda kupuju větší, takže jsem koupila menší, takže to je zase trošku jako, ale nevadí. Lilinko, dej pokoj. Tady jsou ještě nějaké lučiny, si myslím. Někdy kupujeme v Lidlu paloučka a tohle je taky... Jo, Jaroměřická, ale Jaroměřická mlékárna. Jaroměřické žervé, tak tuhle firmu nevím, jestli kupujem. To mi nic moc neříká, nebo jako říká, ale ne, že bychom to kupovali. Takže to mám radost, že to je takhle krásně jako všechno spolu, že mi to ušetří práci, když to budu dávat do ledničky, že to je všechno pohromadě. Takže to je fajn. Tady si dám ty tvarohy. Tvaroh, žervé, to je takže to mám jedno. Tady bych si mohla dát ten jogurt. Tak, tady si dám ty smetany a tu, co jsem měla doma, tu si dám dopředu. A tohle si dám dozadu. Kdo to tady štěká? Co tam vidíš venku? Chceš jít ven? Nebo co je? Otravo. Tady bude bafat. Tak, co tam máme dál? Tady ještě nějaká teda. Tak jdu na tu zeleninu, ovoce. Tak, tady jsem vzala brambory, céčko na kaši. To bylo v síťce. A pak takhle zvlášť brambory, rajčata, tyhle zrovna byly v nějaký veliký akci, takže jsem vzala je. No, papriky, ty prostě jsou strašně drahý,
ale tady to, ta trikolora, takhle to trojbalení, bylo taky v nějaký zrovna jako super akci, platný asi, já nevím, zrovna do dneška, nebo tak nějak. Takže jsem vzala je, no. Jinak teda normálně jako nerada kupuju, takhle jako, když si na to nemůžu sáhnout nebo se podívat. A ta vypadá, ta zelená, že je už, no, snad bude dobrá. No, jablíčka taky jsem vzala nějaký levný, že my kupujeme tu Evelínu a tu tam zrovna neměli. Jako měli tam, ale já nevím, jestli nebyla nějak na skladě, nebo nevím. Ale ta je taky docela teda, docela drahá, ta stojí, já nevím, nějakých třeba 65 korun za kilo, tak snad klukům budou chutnat tyhle jablíčka, takže to je super. Takže jinak tohle je ta globosácká Evelína, takže je to trošku rozdíl, ale to jsou strašně dobrý jabka, tak doufám, že tyhle budou taky dobrý. Tak asi první sdělám tu zelenou, no, ta je trošku možná už taková měkčí. A ty rajčata, ty do ledničky nedávám, ty si tady nechám. Tak, co tam máme dál? Takže tady jsou dvě tašky, nějaký mysli a sladkosti. Tady je pečivo, nějaký, tady teda nevím, podle čeho to bylo balený, nějaký mouky, k tomu vám ještě něco řeknu. Tyhle toustáky jsem vzala, kdysi jsme kupovali ty značky Elts, takový ty super sandwich, takový fakt mechový, ale ty tak neskutečným způsobem zdražily a kluci toho snědí jako fakt hodně, takže jsme začali kupovat ten obyčejný. Tyhle ty mysli tyčinky ovesný. Nebo mysli. Mko mysli na zdraví, to jsou ovesný. A potom tam mám ještě, myslím, bez přidaného cukru. Pak kluci docela teď začali jíst zase bebečka. No nevím, jako pořád si myslím, že to je třeba lepší jak Tatranka, no nevím. A pak tyhle mini jsme jeden čas kupovali. Ta Líla nedá pokoj. Takhle lepší světlo. Třeba do jogurtu. Jsem chtěla třeba taky ještě ty oříškový, ale měli jenom kakaový. Já ji musím pustit. Co tam je, Lilinko? Co tam je? Pojď to vysvětlit ven. Tak a tady jsem si vzala já, zase to je to super mysli
bez přidaného cukru ořechy mandle. Strašně dobrý a jsou to jsou jako křupavý, jo, takže už se na ně těším. Mají, myslím, ještě čokoláda, kokos, ale mě chutná tohle zelený balení, to jsou ořechy mandle. Tady mám ten kečup. Taky jsem si myslela, že bude trošku větší, to je zase to moje, že neumím nic odhadnout, že nemám jako dobrý odhad, 300 gramů. A to je teda Otoma Gourmand a má 210 gramů rajčat, což je jako bych řekla už, jak je to přes ty 200, takže to je docela slušný. A teďko máme Kaneya jemný kečup. A ten má dokonce 250. A já teď nevím, jestli byl z Lidlu. Jo, ten je lidlácký. Ten je z Lidlu a je taky moc dobrý, jo. A ten má dokonce teda 250 gramů rajčat na 100 gramů. Takže tenhle je lepší. Nebo jako tenhle má víc rajčat. Ale chtěla jsem zkusit něco jiného, takže jsem tady na ten zvědavá, protože na kečupu ujíždím já, to se přiznám. Tak, tady to jsou nějaký, to je Tastino a Penam. Vysypu drobky. Takže tohle jsou takový, jsou trošičku, bych řekla, menší tyhlety. Tyhle jsou větší čtverce. Takže to si dám, ty nový si dám do spod. Mám pocit, že jsem si vzala ještě ale jeden tmavej. A ten tady nikde nevidím. Jo, je tady, aha, tak to. Teď je to řazený podle nějakého zvláštního klíče. Že jsou tmavý a světlý zvlášť. Takže ještě jeden tmavý je pro mě. Tak, to je zásoba chlebů. No a tady jsou sladkosti, takže tady toho jako moc není, jo, tam je to vždycky prázdný. Takže tady dám ty mysličinky asi. No a já vybalím i ty bebečka vybalím. Tak. No, tady na ten bych potřebovala nějakou dozičku, kterou už nemám, takže to zatím asi nechám v tom a ještě si přesypu ořechy. Takže mám tady dozičku z Evy, super mysli. Jako jestli se mi to tam teda vejde, jo? Kousek užeru. Vidíte ty kousky? No, je to výborný. Tak. Dobrý. Tak rovnou si dám i slaný pečivo. Tady zbyl jeden ubohý popcorn. A já jsem kupovala nějaký krekry. Tak kde jsou ty krekry? Tady koukám ještě banány, citrony. Takže to nebylo jako úplně, že všechna zelenina a ovoce byly dohromady. Tady je zase ještě jedna sušenka, tak já nevím, podle čeho to tam mají. Jo, tady jsou ty krekry. Tak.
Víc slanýho jsem nekupovala, takže tady si dám ještě ty bez cukru, ty si schovám já, ty si uleju. A tohle teda je pro kluky. Tady si schovávám kelímky od jogurtu, jakože na rajčata, ale no, ještě jsem vůbec nic neudělala. Tak. A tady mám moji tajnou skrýč. Takže já to teď asi všechno už vyndám z těch tašek. Takže tohle je taška, kterou jsem doobjednávala zvlášť, takže mám k tomu pak i zvlášť tady tu objednávku, zvlášť lísteček. Ještě jsem si měla uklidit ty vajíčka. To bude horší, protože je jich 30. Já mám ten zásobník asi na 24. Pak mám ještě ve dveřích na 6. A pak mám ještě takový jeden košíček. Jako zní to složitě, ale mám to docela už jako vychytaný. Ale já jsem vůbec nechtěla kupovat teda 30 vajec. Stačilo by mi 20. Ale s těma vajíčkama. Oni tam měli balení po 10 a zrovna měli nějakou úplně luxusní akci, že já nevím, jedno vajíčko stálo asi přes 4 koruny. Fakt to bylo jako dobrá cena, ale bohužel to bylo omezené jenom na jedno balení. Každý si mohl koupit jenom jedno balení. A ty ostatní po 10 byly zase na mě jako hodně drahý. To už jako jsem si říkala, tak to už nedám. Takže jsem nakonec musela vzít těch 30 a teď nevím, kam je dám, ale nějak si musím poradit. A mrkvička, to jsem vzala takovou tu baby karotku. Zase můj odhad, myslela jsem si, že toho bude víc. No, dobrý. Citrony, banány, pak měly ještě čikitu, ty byly trošku dražší. Tady polotuční mlíko bez laktózy, to kupujeme i normálně. Pak jsem zapomněla hořtici, pak jsem si koupila ještě v plechovce kukuřici a cukr. Takže si to teďko rychle sklidím, protože už se mi zase přehřívá baterka. No, škoda mluvit. A chtěla jsem vám ještě něco říct k těm moukám. Já jsem si vzala mouky, protože mám v plánu se pustit do pečení domácího chleba, ale udělám si i domácí kvásek, nebo takhle, pokusím se udělat i domácí kvásek. Takže tady mám špaldovou celozrnnou hladkou, ta je mimo, to kupuju normálně, polohrubou, tu taky kupuju normálně. Ale na ten kvásek jsem si vzala žitnou celozrnou a pak na ten chleba chlebovou mouku. Tady ta značka Český mlynář. A pak měli ještě probio, která je údajně lepší, ale je teda podstatně dražší. Takže tu jsem si vzala jako žitnou mouku chlebovou, protože od Českého mlynáře tam měli jenom pšeničnou chlebovou. Žitnou chlebovou jsem tam nenašla nějakou levnou, našla jsem tam jenom tuhle.
Takže žitná mouka chlebová pro bio a český mlynář pšeničná chlebová. Takže to by mělo být na ten chleba. Zatím si tak jako to tak studuju a hledám nějakou inspiraci a chtěla bych se teda pokusit něco udělat. Určitě se vám potom pochlubím, jak jsem dopadla. Už mi to láká docela dlouhou dobu, ale co mě jako pořád tak odrazovalo, bylo, že u nás se prostě klasický chleba moc nejí. U nás se nejvíc jí toastový chleba a ten klasik, no občas, když má někdo chuť, třeba jako já, bych ho zrovna jedla. Ale teď nedávno manžel koupil bochník chleba, nevím, jestli to bylo v Globusu nebo kde, ale prostě takový chleba, který obvykle nekupujeme. A úplně se po něm zaprášilo. Takže jsem si říkala, no tak, že třeba když udělám ten domácí a povede se mi, což je asi na tom to nejdůležitější slovo, povede se mi, tak ho budou i ostatní jíst. No ale zatím, co jsem si tak jako koukala na různé stránky inspirace, tak to není úplně taková legrace. Takže uvidím, jestli si to ještě nerozmyslím, ale mouky už mám. Mouky jsem si radši koupila, protože jsem pak nechtěla s tím otravovat manžela, až půjde nakupovat, kde tam ty mouky má hledat a tak. Takže ty se mě jako nestratí, neskazí, takže si to můžu rozmýšlet. Zatím mám jako docela chuť, tak snad mě to nepřejde. Takže to už si uklidím. Ještě teda předám ty vajíčka, ale už se mi úplně vybíjí baterka. Takže se s váma chci rozloučit. Ještě teda nevím, jestli jsem říkala, že pán z rohlíku mi tašky odnes až ke dveřím, což třeba tady je kousek a jako unesla bych to, ale beru to jako výhodu třeba pro starší lidi nebo kdo bydlí třeba v paneláku bez výtahu. Takže to je docela dobrá pomoc. Ještě mi všechno vysvětlil, co se týče těch tašek a ještě třeba různých obalů, který třeba já jsem v objednávce neměla, ale třeba kdybych objednávala. Takže jsem s nákupem celkem spokojená, i bych neřekla, že jsem zaplatila nějak víc, než bych třeba zaplatila v tom Globusu. Já jsem zkusím dát ještě ty ceny, ale oni tam různě taky jedou na akce a tak, takže nejde to jako úplně podle toho posuzovat. Já jsem hodně věcí kupovala, co bylo jako v akci. No, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Mějte se moc hezky a zase někdy. Ahoj!